Tak zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Do Simtu nám přišla zima a s tím přichází i speciální vánoční linky. Máme tady teďka tuhle skvělou vánoční tramvaj na vánoční lince A, ale nemáme tady jenom vánoční tramvaj, máme tady i vánoční trolejbus na lince Q, který si ukážeme zase někdy příště. Dneska to teda bude ve znamení tady téhle vánoční tramvaje. Na začátek videa bych chtěl poděkovat všem našim členům, kteří podporují tento kanál a posouvají ho dopředu. Děkuju moc. Takže jak jsem říkal, máme tady konečně vánoční tramvaj na vánoční lince A. Můžete si všimnout, že tahle vánoční tramvaj je vyzdobena krásně i zevnitř, ale samozřejmě dominantou té vánoční tramvaje je tady tento krásný repaint i s těma světýlkama, který si za chvilku rozsvítíme, protože nesvítí tady jenom ty světýlka nebo ty hvězdičky za těma oknama nebo na oknech, ale svítí a už nám to tady pípe, máme za minutu a půl odjezd. Ale svítí nám tady i ty maličký světelný takový ty pásy, který jsou po celé tramvaji. A my když si teďka rožneme světla, tak uvidíte, jak se to krásně všechno rozsvítí. Je to fakt pěkný, musím říct, že se ta vánoční tramvaj hodně povedla a vánoční linka samozřejmě taky. Podíváme se teda do interiéru, ten samozřejmě nějakým způsobem nezměněný, já si jenom takhle zavřu dveře. Protože venku máme pouze 3 stupně, takže já aj zapnu topení. Tak, krása. Pojedeme z hlavního nádraží přes Karlovo náměstí, obchodní, náměstí Osvobození, Křižíkovy sady a pak pojedeme zase normálně oklikou jako, nebo oklikou, pojedeme zase jako linka 3 zpátky na hlavní nádraží. Takže to není úplně brutálně dlouhá linka, ale já si myslím, že na takový poježděníčko to úplně bohatě stačí. Tak, můžeme teda asi vyrazit na nástupní zastávku, protože máme za 20 vteřin odjezd. Klasicky to jako úplně nestíhám, ale to vůbec nevadí. Tohle není o nějaký úplně jízdě, o tom, že by se něco muselo stíhat. Tohle je prostě vánoční linka, kterou si musíme užít. Máme tady už v Simtu i vánoční výzdobu, jak vidíte. Hlavní nádraží. Příští zastávka Karlovo náměstí. Tak a budu teďka používat samozřejmě poptávku, protože teda máme venku fakt jako velkou zimu. Už to není sranda. Tak ještě si přehodím výhybku. Jo, takže jak si můžete všimnout, tak máme prostě po městě i vánoční výzdobu. Což je prostě úplně paráda, už můžete vidět, že ten vánoční vibe prostě je v tom Simtu úplně nádherný a už je konečně tady. Ten trolejbus mám pocit, že je stejný jako minulý rok, je to Škoda 26TR na lince Q, ale ten trolejbus minulý rok byl hodně oblíbený, takže si myslím, že to bude stejný i tento rok. A vánoční tramvaj, na to se dlouho čekalo a konečně ho tady máme. A myslím si, že vypadá hodně, hodně pěkně. Nevím, jestli vánoční tramvaj někdy v minulosti byla, já si to fakt jako zase tak nepamatuju. Je pravda, že Simt hraju od minulého roku teprve. Ale každopádně tahle vánoční tramvaj je fakt hodně pěkná. Čeká nás tady na Karlově náměstí teda fakt hodně lidí. Tyjo, to je super. Karlovo náměstí. Příští zastávka obchodní. Samozřejmě tuhle tramvaj můžete řídit pouze jako solovůz, není tam možnost nějaké soupravy dvou vozů, to bohužel není, ale myslím si, že to asi bohatě stačí, jo, takhle si krásně zajezdit prostě se solo T3 RP ve vánočních barvách, ve vánoční výzdobě. Tak, můžeme pokračovat. Jak můžete si všimnout na tom palubním počítači, tak samozřejmě máme tady zase takovou specialitku. To znamená, že obsluhujeme obě zastávky náměstí Osvobození a uděláme si takový kolečko vlastně přes Novozámeckou a pak zase už zpátky na hlavní nádraží jako trojka. Takže je to taková zajímavá linka, protože je pravda, že z Novozámecké tam nahoru jsme ještě nejeli. Já si myslím teda, že to tam bude
tady ta odbočka. Vlastně, když z té Novozámecké odbočíme doleva, pojedeme doleva a nahoru na tu veletržní, nebo jak se ta zastávka jmenuje, tak to jsme ještě nejeli. Ani v rámci žádné výluky. Obchodní, příští zastávka. Jo, tady musím trošku brzdit. Osvobození. Je pravda, že tady teď na začátku byla 20, bohužel tu jsem jaksi nedodržel, co se dá dělat. Ale teď už tady máme zase tu 40, jako v celém tunelu. Tak, ještě tam dobíhá poslední člověk. Tak, paráda, můžeme zavírat. Tady tyhle speciální vánoční linky mě v Simtu fakt jako hodně baví. Už se úplně těším na ten trolejbus, protože trolejbusem jsme dlouho v Simtu nejeli. Celkově Simt jsem teďka nějak tak poslední dobou dal do pozadí, ale nebylo to kvůli tomu, že by mě ta hra už nebavila, ale je to skrz toho důvodu, že prostě teďka se v OMSI nacházely strašně moc zajímavé novinky, které jsem vám chtěl už odprezentovat. Ale teď se k Simtu zase trošku budeme vracet, protože bude vycházet zanedlouho i nová verze. Náměstí Osvobození. Tak, tady to. Zastávka Náměstí Osvobození. Tady to zablokujeme. Doufám, že nám zatím odjede to 30T, který tam stojí na čočkách. Jinak co se týče nové verze, tak bohužel teda nastalo to, čeho jsme se všichni obávali. A to je to, že tento rok nová verze do Simtu nevyjde. Jo, bohužel autor to psal v posledním příspěvku na Instagramu a je to z toho důvodu, že prostě teďka toho mají ještě hodně a já se nedivím, těch novinek v té nové verzi bude fakt hodně, takže prostě bohužel se tento rok nové verze do Simtu nedočkáme. Ale měla by vyjít, doufám, někdy prostě hned na přelomu příštího roku, nebo z kraje příštího roku, a myslím si, že to je úplně v pohodě. Jsem rád, že autoři upřednostňují právě kvalitu práce, než aby to nějak jako pushovali, tlačili ven tu aktualizaci, tak aspoň upřednostňují fakt tu kvalitu, takže za to mají fakt můj obdiv a jsem rád, že to takhle dopadá. Tak, dobrý, už máme konečně volno, ale teda čekali jsme tady fakt docela dlouho. Ono tady to odbočení doleva prostě je docela neobvyklý, takže chápu, že ten semafor tady úplně s tím nepočítá. A teď mě zajímá, jestli mě vyjde volno ještě tady. Skoro. Měl bych tam ještě asi zastavit, ale jak já vždycky říkám, už to nebylo na bezpečný zastavení. Náměstí Osvobození. Příští zastávka Křižíkovy sady. Tak, tady obsluhujeme druhou zastávku Náměstí Osvobození. A taky musím říct, že teda zase konečně tady máme tu zimní atmosféru v tom Simtu. Tak, ještě mu takhle zazvoníme, ať pohne ten človíček za náma. Tak šup, tak dobrý. Líbí se mi tady právě na těch tramvajových pásech už ten sníh a celkově i ty nánosy sněhu právě kolem dokola. Fakt se mě to líbí. Konečně tady máme zase zimní atmosféru. Já zase jako zimu úplně zas tak nemusím, protože fakt, když je hodně velká zima a člověku je prostě zima, tak jak to normálně v zimě bývá, tak je to samozřejmě nepříjemný, ale mám rád tu zimní atmosféru. Křižíkovy sady. Příští zastávka Hradeckého náměstí. Schválně mi napište do komentářů, jestli jste spíš letní nebo zimní typ. To mě zajímá. Samozřejmě to letní počasí je taky super. Je plno. No, hoši, tak máme plnou tramvaj. Takovou hlášku jsem ještě fakt jako neviděl v Simtu. No, tak když máme tady tu solo tramvaj vánoční, tak bohužel nedá se nic dělat, no. No, schválně napište, jestli jste fakt jako letní nebo zimní typ. Já jsem tak jako něco mezi. Já mám rád asi všechny roční období. Já mám rád i to jaro,
a i ten podzim, ale je pravda, že jak se na podzim nebo na jaře to počasí hodně tak mezi sebou mele, že je někdy fakt velký teplo a někdy je fakt velká zima, tak to mě moc nebaví. Ale zimu mám rád a mám rád i léto prostě. V zimě se mě fakt líbí tady ta atmosféra, kde je prostě sníh, jo, teď už se člověk připravuje na ty Vánoce. Já třeba nemám rád úplně povánoční atmosféru, jo, když už s rodinou prostě si rozdáte dárky, že jo, a teď už to skončí a teď si to vlastně uvědomíte, že už to bude, že to bude až za rok, no, takže. Hradeckého náměstí, příští zastávka Novozámecká. Takže to je takový vždycky smutný po těch Vánocích. No jinak si můžete teďka všimnout tady na palubáku. No bohužel už tam nenacpeme víc lidí. No co se dá dělat? Prostě takhle budu muset zavřít, no. Tak, jinak jak si můžete všimnout, tak obsluhujeme dvě zastávky Novozámecká. Já si myslím, že tohle jsme tady ještě neměli. Takovou linku. My totiž na té Novozámecké, jak jsem právě říkal, tak pojedeme doleva. Budeme teda obsluhovat tu první a i tu druhou Novozámeckou a pojedeme potom kopcem nahoru na Veletržní, Milady Horákové, Palackého, Nové Sady a Hlavní nádraží. Takže je to hodně zajímavý a myslím si, že tenhle úsek právě je dobrý. Mě tady baví totiž ten tramvajový pás uprostřed na lince 1, který takhle teďka projíždíme, tady právě k té zastávce Novozámecká. Ale taky mě baví ten úsek, tam ty úzké uličky, který obsluhuje právě, nebo který projíždí linka 3, takže všechno mě tady baví. A myslím si, že tady tahle vánoční linka je úplně skvělá kombinace toho všeho, co si jim nabízí. A ještě vlastně aj projíždíme tunel, který normálně obsluhuje jenom linka 2, takže fakt jako super. Tak, lidi nám sice jdou, k nám sice jdou, ale my pojedeme až na zastávku, takže nikam nechoďte. Novozámecká. Příští zastávka Novozámecká. Tak a tady si právě přehodíme výhybku takhle doleva. Tu druhou výhybku si přehazovat nemusíme samozřejmě, protože vůbec nejedeme na tu druhou výhybku. A jak vidím, tak prostě bohužel k nám se už nikdo nevleze. Hold, co se dá dělat, no? Co se dá dělat? Tak, počkáme teda na ty čočky. Já si takhle už hodím mají blinker doleva. Nevím vůbec, jaký je tady interval, protože samozřejmě tady ty čočky doleva normálně nepadají. A já si myslím, že tady to bude právě jenom kvůli tomu, že vy si tam navolíte tady tu výhybku doleva, tak vám potom až spadnou ty čočky doleva. Jo, jinak tady fakt ten směr doleva vůbec nepadá, aspoň jsem to teda nikdy neviděl. Teď můžeme vidět, že nám padly čočky na směr jako rovně, ale my chceme samozřejmě doleva. A tohle mě baví tady na těch semaforech právě, no, že jsou takový adaptivní vůči tomu, jak kam vyjedete, to mě jako hodně baví. Já jsem chtěl ještě zkusit dobrý, tak už prostě jedem. Tak, tady 10 za hodinu, protože jedeme do odbočky proti hrotu. Tak, tady už můžeme na křížení v odbočce nebo v oblouku 15. No a tady je naše druhá Novozámecká. Novozámecká. Příští zastávka Veletržní. Tady nám asi bude vystupovat hodně lidí. Já teda přesně ani nevím, kde tady vlastně ty lidi jezdí na nějaký trhy nebo něco, protože vím, že trhy byly minulý rok, nebo vánoční trhy byly minulý rok na Karlově náměstí, kam se dostanete právě trolejbusem. Ale je teda možný, že právě lidi jedou na to hlavní nádraží tou tramvají. Jo, to asi jo, to je pravda. Takže lidi jedou na hlavní nádraží tramvají vánoční a tam přesednou na trolejbus, který je odveze právě na ty vánoční trhy. Ale nechci kecat, třeba ty vánoční trhy jsou jinde, ale předpokládám, že jsou opět na tom Karlově náměstí a byly tam jako pěkný trhy. Tam už se těším, až se podíváme trolejbusem.
na lince Kvé. Příští zastávka Milady Horákové. Tak, v tramvaji máme 18 stupňů. To je dobrý. Tak, už se nám konečně všichni cestující vždycky ze zastávky vlezou do tramvaje. Tyjo, ale je to fakt pěkný, teda. Hodně se mně to líbí, ta vánoční tramvaj. Je to fakt hodně pěkný. Samozřejmě na vánoční linku můžete vzít jakoukoliv tramvaj ze hry, ale nevím vlastně, proč byste to dělali, protože na vánoční lince A musí být prostě i vánoční tramvaj, takže proto tady máme tuhle T3. Tak, tady nám blikla teďka oranžová, což je paráda, protože si myslím, že bychom to krásně mohli stihnout. To akorát tak vyjde, že tady odbavíme zastávku. Samozřejmě tady na téhle zastávce nezapomenout nikdy blinker doprava, aby auta nesrážela cestující nebo chodce, kteří nastupují do naší tramvaje. A potom, co zavřete dveře, tak můžete blinker vypnout. A krásně nám vyšlo volno. No, takhle to má vypadat. Tady to načasování těch semaforů. Tak, tady opět blinker doprava. Tady skrz prudký oblouk zpomalit aspoň na těch 20. A před náma vypadá, že jede nějaká trojka. Oni tady občas v tomhle úseku ty AI tramvaje jedou fakt hodně pomalu, takže doufám, že to tak nebude celou cestu. Zvonařka. No a oni tady fakt v tomhle úseku jedou ty AI tramvaje někdy, neříkám vždycky, ale někdy jedou úplně krokem. Vůbec nechápu, jestli je to nějaká chybka, asi jo, protože takhle by to asi normálně jezdit nemělo. No. Já úplně teďka tady nechci blokovat křižovatku, ale chci se teda podívat, co tam je za situaci. No jasně. Jak vidíte, tak tam prostě bohužel je tramvaj na lince 3 a jede fakt jako hodně krokem, no, takže vůbec nevím. To je prostě bohužel nějaká chybka tady na tomhle úseku, protože nikde jinde jsem to neviděl. Už se mě to několikrát stalo, když jsem jel na lince 3 směrem na Červený vrch, tak přesně tady v těchto místech se mě to stalo. A teď to teda vidím i tady na tomhle směru, no. Takže tady fakt pojedeme jako krokem. To teda samozřejmě není úplně příjemný. Tak a teď stojíme úplně. Jako ona ta tramvaj jede, jo, ale jede jako fakt hodně pomalu. Jakože fakt hodně pomalu. Ale já si myslím, že za tou křižovatkou by už mohla jet normálně. Tam jenom je potřeba, aby se dostala za křižovatku a aby odbavila tu zastávku. Tak, já teda popojedu. A nebudu to teďka stříhat, protože aspoň vidíte, že to není úplně dokonalý. Ale může se to prostě stát, to tak je. Jako ježíš, tak je tady nějaká chybka. Svět se nezboří, aspoň ta hra není úplně dokonalá. Prostě kolega tam má nějakou poruchu na tramvaji, která mu z nějakého důvodu jede maximálně 5 až 10 km v hodině. Takže asi tak, no. A teď už se to trošku rozjelo, podle mě už ta tramvaj, no už jede. Neříkám normální rychlostí, ale už jede trošičku rychleji. A hlavně teď už odbočila, takže uvidíme, jak pojede dál. Já si myslím, že jakmile zastaví na zastávce Zvonařka, tak
a potom vyjede z té zastávky, tak už to pojede normálně. Tak ještě tady dávají auta přednost tady tramvaji směrem na Červený vrch, protože samozřejmě my jako tramvaje, co jedeme doprava, tak jsme na Hlavní. Tak, jaká je za náma fronta? No, je tady docela fronta teďka, no. Tak, dobrý, ale už je to uvolněný. Uvidíme teďka, co ta tramvaj tady bude vymýšlet. No, jak vidíte, tak už jede prostě normálně. No, to se občas prostě stane. Zvonařka. Příští zastávka, Hlavní nádraží. Tak, blinker můžeme vypnout. Tady taky vystupujete docela dost lidí. Tak, jsou to už všichni, nebo jo? Pecka. Myslel jsem teda... Zvonařka. Aha. Příští zastávka, Hlavní nádraží. Myslel jsem teda, že... Konečná zastávka. Že na Hlavní nádraží s náma pojede teda o dost víc lidí. Že fakt budou přestupovat na ten trolejbus a na Karlovy Sady pojedou na ty vánoční trhy. Ale je pravda, že já fakt nevím teď na 100%, jestli ty vánoční trhy jsou na Karlově náměstí, ale co jsem se tak díval, tak ta linka Q, ta trolejbusová, by měla mít úplně stejnou trasu jako minulý rok, takže předpokládám, že tam ty trhy budou zase na stejném místě. Tak, tady nám to krásně hodilo volno, takže můžeme valit. Tak, tady jenom se podívat, jestli nám nejede něco ze spodu. Nic tam nejede. No a jsme teda na konečné zastávce. Udělali jsme si krásný kolečko takhle centrem města. Tak, jo, jak vidíte, tady máte tu linku A, tak já si ji tam zvolím, nebo ne, já si dám jízdu bez cestujících, dám si přestávku. Ať si taky chvilku odpočnu. Tak, vypnu to topení. A teďka zbytečně netopím přes mou pauzu tady. Tak, protože jsme jakoby speciální linka, tak pojedeme úplně na levou kolej, takže si to takhle přehodím a zablokuju doleva. Tak, tady je fakt hodně prudký oblouk, takže na to vždycky bacha. To je podle mě nejprudší oblouk ve hře. Tak, tady nám přijela i T6 z linky 2. Tak, asi takhle bych to viděl, takže otevřeme přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Moc děkuju za sledování. Ještě jednou taky moc děkuju všem členům našeho kanálu, kteří podporují tento kanál. Díky moc. Pokud teda budete chtít si vyzkoušet vánoční linky, ať už trolejbusovou to Kvéčko, anebo tady tuhle tramvajovou Ačko, tak určitě si to teďka v Simtu můžete vyzkoušet, pokud Sim teda máte předplacený, tak získáte přístup i samozřejmě k těmto vánočním linkám. Pokud byste náhodou přístup k Simtu zatím neměli, protože ho nemáte koupenej, tak máte ho teďka šanci vyhrát na jeden rok v rámci mé, jo, super, v rámci mé vánoční soutěže, takže se do ní určitě zapojte. Odkaz na soutěž, odkaz na video ze soutěží máte dole v popisku videa. Tak jo, takže to by bylo už opravdu z dnešního videa všechno. Děkuju a já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.